Dobře, napovím. Mohli jste ve foje dneska vidět spoustu nádherných obrazů. A určitě ty obrazy mají své autory. A ty autory taky jsou účastníky 13. Mezinárodního festivalu Podzimní pohádka, a to v rámci saského plenéru. A taky zaslouží obrovský potlesk, jelikož jejich umění je tiché, ale především krásné. Prosím o veliký potlesk. A jistě i takto nadále děti musí být oceněné. Nehledě na to, že vyhlášení proběhne v Praze 31. října, což je pondělí, kam jste jistě taky vítané, ale nyní dovolte vyhlásit asi ty nejlepší práce, které nám pomohl hodnotit akademický malíř a taky dlouholetý přítel nadačního fondu Mezinárodního fóra mládeže, a to pan Pavel Kreml. Prosím vás přivítat zde a zároveň ředitelku festivalu, aby mi pomohli předat tyto ceny. I should translate to you that there's not only dancer, musicians and singers take part in our festival, but also painters which have to display their works here in foyer, so you can take a time after the show and see the fabulous pictures. And we are pleased to welcome on stage the part of jury for the painters, Mr. Pavel Kreml, and the president of International Youth Forum, Mrs. Lyudmila Zhuravleva, which they should help to me to award these diplomas to our painters. So. Tak a nyní to asi ještě musím uvést i v ruštině, jelikož tyto malíři pocházejí z Ukrajiny a vy nám rozuměli, že vlastně se jedná o vyhlášení pro nejlepší z nich, tak mi dovolte ještě je oslovit zároveň i rusky. Дорогие участники Международного саскового плейнера, в рамках 13-го Международного фестиваля «Осенняя сказка» мы вас приветствуем здесь, в гостях Теплицах. Благодарим за ваше участие и позвольте отметить ваши юные дарования по результатам сегодняшнего утреннего решения нашего академического малижа Павла Кремля. И я попрошу прежде всего поприветствовать и поздравить с лауреатством творческую мастерскую Французовой Ольги в лице руководителей Ирины Бакумы и Ольги Французовой. Поздравляем! We are pleased to welcome on stage the leader of the Painters School of Olga Franzuzova, and there is the leader teachers Irina Bakuma and Olga Franzuzova. And we are pleased to welcome on stage also the teacher of Studio Ultramarin, Mrs. Svetlana Playlis. And also we are welcome on stage Mrs. Anastasia Molchanova as a teacher of Studio Olgy Franzuzovou. No a nyní mi dovolte přivítat na pódiu asi ty nejoceněnější malíře, kteří se zde představili. A to laureáty prvního stupně. Позвольте поприветствовать и поздравить лауреатов первой степени в рамках Международного саскового плейнера и Марию Бондаренко. Попрошу. Бондаренко. Марию Бондареву. Александру Амбращук. Злату Шостак.
И как обладательницу Гран-при Елизавету Настисюк. Поздравляем! И потому что сегодня только прошел конкурс, и очень много талантливых детей представили свои работы в рамках Сасского пленера, решением жюри было принято, что награда самая высокая, Гран-при, которая не учреждается каждый день, поэтому Гран-при еще будет награждено дополнительно в Праге, и это в понедельник, 31 октября, в заключении гала-концерта при награждении всех остальных участников международного фестиваля «Осенняя сказка». Поздравляем! Да, и это обладательница Гран-при Настисюк Елизавета. Лиза, подними ручку. Takže Елизавета Настисюk získala cenu Grand-prix za její malířské nadání. Potom, co skončí koncert, všichni dáme se koukat na jejich krásné obrazy. A paní ředitelka chce ještě vyjádřit. No, ještě chviličku zůstaňte, ještě minutečku, подождите. В первní řadě chtěju poděkovat pochopitelně naši účinkující a hosti taky. Děkujeme moc za navštívu, že jste s námi tady zúčinkovali 13. festivalu Mezinárodního fórum mládeže. Děkuji, milí diváky. A ještě chtěju prozradit jednu věc, že organizátoři festivalu rozhodli udělat dárky pro naše navštěvníky, dali jim žáděc a dali jim duchcev, ale dárky si vybrali samostatně, tak já jenom řeknu název práce, který se bude jako dár pro naše navštěvníky. На русском языке хочу сказать, что наши гости выбрали приз зрительских симпатий, который после выставки, которая пройдет на Пражском граде, работ молодых художников, потом пойдет как дар детскому дому Жацу и детскому дому Духцев, пардон, и выбраны призы зрительских симпатий такие. Работа Маленой Ольги «Цветы осени». Цветы на ответ. И Малена Ольга приз зрительских симпатий. Обдивую діваки Малену Ольгу. А друга ціна jako diváckých sympatí, to je šesták Agata Натюрморт с тыквой. А работа шестак Агаты тоже пойдет как дар зрительских симпатий и выбран приз зрительських симпатій. То є всі наші ученкуюці малыши. Děkujeme moc. А я попросим, děkuji paní ředitelka, спасибо вам большое, мы rádi budeme vás vidět opět na scéně v Praze. A já poprosím, pán Kremen zůstane s náma ještě vteřinku, jo, on jistě je překvapen, ale kdo navštěvuje naše festivaly, jistě víte, že buď náš patron nebo vážení hosti, který jistě nějak trošku se zdrželi tentokrát asi na Hradě v Praze. Nicméně neobvyklé to, že
předám dneska slovo, a to proto, aby slavnostně zahájil a tímto otevřel 13. ročník Mezinárodního festivalu a poprosím jenom prohlašuji tento festival za otevřený. Takže pan Pavel Kreml jako malíř otevře poprvé festival. Tak dobře, tak já poprvé otevírám festival, prohlašuji za otevřený. Итак, спасибо Павлу Крыму. Впервые фестиваль был открыт художниками. И мы поздравляем. The first time our festival was opened by the painters and we are happy to welcome here on stage. A nyní zde prosím přivítejte dalšího účinkujícího, a to taneční studio Sen Praha a jejich stylizace Varenky. Taneční studio Sen Praha pod vedením Mary Sheridan. Děkujeme slečnám. Začínali tady jako malé holky a už s námi spolu rostou krásně, pouze do krásy. Děkujeme. Prosím, přivítejte opět zde taneční soubor, je to dětský folklorní soubor Striebornička z Piešťan a jejich krásné tance z Šaríše. Prosím o váš potlesk.
dětský folklorový soubor Striebornička, děkujeme. No a bohužel i krásné představení rychle utíká. Zbývají před náma pouze ještě několik pár vystoupení, ale nebuďte smutní, jste srdečně vítaní, jak jsem ji říkala, v Praze, a to v pondělí 31. října v Kongresovém centru hotela Olšanka od 5 hodin během závěrečného gala koncertu Podzimní pohádky, kde zároveň proběhne i vyhlašení výsledku a slavnostní předání cen. No a jistě se těšíte na zajímavé a další exotické vystoupení, a to v podání souboru Rambo Junji z Indonésie. A tento název tohoto vystoupení bohužel musím přečíst, omlouvám se, a to znamená Tari Me Sare Pukat. Tak nejsem Indonezánka. Prosím, přivítejte, please welcome on stage folk ensemble Rambo Junji.
potlesk patří folklornímu ansamblu Indonésie a tímto není tečka, naše tečka jako tečka, protože jistě jste zvykli na naše grand finále. A prosím o váš potlesk a pojďte přivítat všechny soubory, všechny účinkující 13. mezinárodního ročníku podzimní pohádka. Nebuďte schopni, pokud nemůžete se zúčastnit dále koncertu v Teplicích a to v pondělí, protože opět nadační fond se sem vrátí a to začátkem ledna. A s dalším ročníku festivalu Zimní pohádka můžete se těšit na další nová vystoupení, protože festival pokračuje. Festival žije a my vám děkujeme za vaše krásné úsměvy, za vaše upřímné potlesky a za vaši skvělou náladu a podporu těchto všech nadaných účinkujících. A jdeme do finále. Těšíme se na vás v pondělí 31. října v Kongresovém centru hotelu Olšanka a nebo opět zde v lednu společně Zimní pohádka a nadační fond Mezinárodní fórum mládeže. Děkujeme a přejeme krásný večer. Naschledanou.
Так хорошо же. Все-таки вот этот финальный вариант, он как-то... Собирает. Морально. И даже морально не собирает. Даже если кто-то что-то не понял, после финала все понимают. Что вот сейчас бы станцевать, и уже все. И зато у них шансы У есть. меня такое столько раз было после спектакля. Вот сейчас бы уже никакого адреналина, да? Сейчас уже могу вот в полную силу, Выдать. с отдачей, да? Потому что адреналин так мешает. И 9 застыли. Вот сейчас вместе, хорошо.